Ahoj ahoj, já vás zdravím. Tady je a Vítám vás u nové série Pathfinder, kterou jste si odhlasovali, a kterou je čas začít hrát. A já bez velkých keců se vrhneme do hry. Rozhodl jsem se, že si vygnodeme svět úplně nový. Doufám, že bude pěkný, že bude stát za to. Jěkož probly nějaké ty updaty a zase by bylo škoda přijít o ty změny, které tu určitě nějaké jsou fajn. Jo, rachitle, super, mám inventář. Díky. Tak, my se tady pozbíráme dimlety. Já to nebudu nějak zvlášť obkecávat, no už jsem si řekl, že mi to spadlo. Já to nebudu nějak zvlášť obkecávat, protože už jsme si ten začátek ukazovali v prvním pohledu. Mm, musím říct, že ten modpack je trochu nestabilní. Už mi to dvakrát spadlo. Točím to na potřetí, tak doufám, že už to ne, nespadne. Zas, to bych se na to asi, asi opravdu vykašlal. Mm, no nic to se asi stává u nových modpeků. Já tady procházím místa kvůli questům, tak... Nebudem to číst. A no, no, otevři se. A my jdeme na to, tak... Vytvořit... Vytvořit prázdnou dimension tabulku. Máme i dimlety, takže odměna nás se nemine. Díky za knížku, kterou mi nechcem. Fajn. A nám nezbývající ho než si vložit do prázdné tabulky. Jo. Jasně, super. Než si vložit do prázdné tabulky Dimlety a vytvořit si svět. Já se ho pojmenuju epicky. Svět jedna. Ha. Store. Super. Tak, máme vytvořeno, máme i splněný quest. Jasně, to máme. A Dimension Builder. Tak, a ještě něco, mhm, mm vedeme odměnu, vytáčecí zařízení je tady, pak tam byl, myslím, mother transmitter, ano, a nám nezbývající ho, no, než se vrhnout, než se vrhnout na průzkum, tak, Počkej. ne, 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 tady, tady si dáme Vygenerovat svět a ještě si vezmeme odměnu, ouhů. Hmm. Dimensions to, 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 to Liquid hmm. No, a my ty světy nebudeme momentálně nějak, nebo ten první svět si nebudeme upravovat. Já ho nechám vygenerovaný vygenerovaný pomocí těch třech tabulek, co jsme tu měli v čestkách, Single Item Chest. A my si jenom vezmeme nějaké věci, asi určitě generátor, ten se nám může hodit. Čerkoul, torčky, Přemýšlím, co si vezmeme. Zbráň, určitě. Mm. Krops. A co nám ještě zbývá? Mám tady ještě jedno místo. Ale tak mi už asi nic jiného nepotřebujeme, že ne? Mm, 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 mm. Ta chleba už se mi sem nevejde. Sprinkler, seedy. No OK, asi toho víc nepotřebujeme. Mohl bych si vzít kobl nějaký, ale předpokládám, že tam něco bude. Jako byl nám stejně sám o sobě bez dřeva, by k ničemu nebyl. A když bude někde dřevo, tak tam bude i určitě kámen. Fajn, jdeme si vytočit svět. Uu. A jdem na to. Tak, to jsem zvědav, co se nám generuje. Jsem napnutý, ono se po každý generuje něco jiného. Což je na jednu stranu fajn, na druhou stranu je to dost naprv, člověk se nemůže... Um. Jakoby určit něco hezkýho. Hele, super. Jeden, to jsem rád, to jsem rád. A slunce za, za, vychází nebo zapadá? Um, ani jedno, vypadá, že stojí. Oh. Jsem na tom z obtížností, normál, fajn. Hmm. No dobře, co tu máme? Klej, super. Klej <laughs> máme všichni rádi, že jo. Hele, nějaká voda, ale... do ní, No. No. No, moc se mi do ní nechce, radši, radši ne, radši ne. Tak, tady máme akorát uh, přijímací zařízení, které jsme se sem dostali, to nám teď je celkem k prdu. A naším kolem je samozřejmě najít nějaký strom a hlavně nějakou trávu, já doufám, že tady něco bude. Hm, Ale to vypadá zajímavě. Glowstone. Hele, super. Super, super písek, no, fajn. Fajn. brick. OK. Ale to není nic, co bychom potřebovali. My potřebujeme strom hlavně. A ah, tamhle nějaký domeček. Jo, ja, jo, ja, domeček. A wow, to slunce je velký, ale koukám, že se asi nehýbe. Mohlo by tady být neustálý den, to by nebylo špatný. Aspoň bychom nemuseli. ...před pět noc, jelikož tady se nedá spát, pokud se nepletu. V předchozí verzi to bylo tak, že tady bouchali postele. Já si myslím, že to se asi nezměnilo. Hmm. Oh, tamhle vzadu taky nějaký. A ah, tady jsou nějaké superstruktury. Hmm, tajemné mimozemské světy nás čekají. Ale tráva, super. Jo. Ja. Jsem se lekky prožlítám a tam byly vajny jsem po nich lezl, super. Ale to pořád není to, co chceme, já chci strom, dejte mi strom. Ne uschlý ale strom. No tady kravičko, neviděla jste někde strom? Ne? Ne? Tak ne no, tak si to nech pro sebe, jestli to so viděla. Hlína super, ale já chci strom. Ten domeček mi láká. Hmm. Domeček. Třeba tam budou nějaký mimozemšťani. Hmm, kdybychom si pokecali, na kávu zašli. Ne, tady nic není. Já chci strom. Ale ta... On má dře, On je ze dřeva, že je, je, Zdá se mi to, nebo je ze dřeva? Jo, jo, je ze dřeva. No, tak ty schody jsou na prdu, ale vypadá, že, že je z logů. Co by pro začátek stačilo, protože my stejně potřebujeme Tinkers nástroje, aby jsme si mohli... Vyrobit... Aspoň základní krumpáč. Hmm. Fajn. Já doufám, že na nás nečeká nějaká potvora. Eh, jo, je z logu. Super. Hele, postel. Ta je dost nebezpečná. Já to nechci zkoušet, ale vím, že to opravdu. Kop, jasně. Ale kravťák se hodí. OK, tak jako takový základní obydlíčko je fajn. Co je pod podlahou? Je tam něco? Nic, celina. Super. Fajn, fajn. Hele, ale to pořád není a nějaká hlína super, aby jsme se mohli rozpěstovat stromy. Hm, já bych se šel ještě podívat dál. Tady je to jasný. Tady je to jasný. Rozhodně se sem vrátíme a tamhle ještě. Tak ah, jo. Takový průzkum. Koně, ovce, nazdar. Nazdar. Hmm, tam je taky něco mohlo být zajímavého, ale tam nahoře koukám, že tam se tam tak něco vygenerovalo. Počkej, počkej, kvůli masu tam, tam dostanem. Tak. Hmm, ne, tudy ne. Hop. Hop. Ah. Jo, jasně. Parkour skill. Parkour skill level, level hadr. <laughs> aspoň bude mít nějaký výhled. Ale, hmm, to je špatně, tady pořád nevidím žádný, žádný stromeček. Voda. Voda je super. Doufám, že to je voda. Jo, super. Voda je bezva. Takže OK, tam máme domeček, tady máme ještě nějakou hlínu. Tráva tady je, takže semínka bude mít taky, o jídlo bude postaráno. Ale pořád potřebujeme nějakou tu dřevnatou rostlinu aspoň jungle, když už nic jiného. Wow, pyramida. Wow, OK. OK, tak jo, tak jdem tam. Proč ne, že jo? patrně. Tak já první jdem tady, tamhle sem. To vypadá jak nějaká strážní věž, já doufám, že po nás nepůjdou, jo. A já moc běhám. Moc běháme. Super. Nesmí vás, doufám. Jo, ono to možná pomaličku leze dolů. Ta pyramida vypadá epicky. Tak. Mhm. Tak tady nic není. A tady? Tak nic. OK. <laughs> Takže to byla jenom věžička. No, půjdeme se mrknout ještě k té pyramidě a když tak se vrátíme zpátky. Jo, tam je naše plošina. Hm. Když tamhle pod tím, kdy tam je listí, já jsem hlupá, hloupý, já jsem neviděl listí. Počkej, půjdeme se rozbít listí. Třeba dostaneme sapling. Doufám, že bude mít štěstí. Saplinkám spadne nic. Sapling, sapling, ne? Ten písek není úplně bezpečný tady. Sapling, nic, nic. Ne. OK, to nevadí. To nevadí, to ještě určitě potkáme někde jinde. Když už se tady listí, aspoň víme, že máme šanci tam je další. Že máme šanci na sapling. To je celkem jako podstatný, podstatná věc. Stromeček. Bez něj se nehnem dál. Nič. O, orečko. Orečko, kopr, bezva. Sice bych byl radši za železo, ale fajn. Hmm. tam by se nám mohli generovat a i do hloubky ty orečka. To pak uvidíme, až to zkusíme odkopat. Ale ta pyramida. Hm... Jo, a tamhle jsou taky nějaké struktury, že jo? O. Fajn. Pyramida, máš někde vstup? Pyramida, ukaž se. Jo, tady je vstup. Ale tam budou potvory určitě. Mně úplně jasný, že tam na nás budou čekat šmejdi. A už je slyším. Jo, jo, skeletoní, creepři. Ne. ne. ne, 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 nejsem na vás připraven. Dejte mi pokoj, teď se s vámi zabývat nebudu. Hot. Fajn. Co je tady to? To je divný, že by tady nebyl někde žádný strom. To je hodně špatný. Aspoň jeden sapling, prosím. Já nechci chodit lutovat dřevo <laughs> z domečku. To není úplně ideální. Hmm. Jo, tak to je jen taková random struktura, jo. OK. Hmm, hmm, hmm. Ne. Nevypadá, že by se měli štěstí že bychom měli ště, štěstí na stromeček. Ok, já bych se asi vrátil do toho domečku, protože tam máme aspoň trochu dřeva. A můžeme si... Food, čurno, aha, jasně. Omezení jídla, fajn. Díky, no, tak jako mám opravdu dost místa v inventáři. Na to, abych se nosil ještě knížku z s, s jídlem. <laughs> OK. No nic, já se vrátím zpátky, protože tady... No to bude daleko, co? protože tady evidentně nic nejdem. V té pyramidě tam by určitě něco mohlo být, no, ale nepředpokládám, že tam bude sapling, ono přece jenom, přece jenom v těch lutovacích čestkách zrovna jako saplingy nebývají. Tak je tam ještě nějaký stone, že by tam bylo listí? Ne, to jsou jenom, to je jenom kamení. a co je tamhle? Hmm, se omlouvám, že to je pobíhání, ale já potřebuji opravdu... Taky asi jenom nějaký kamení. A tamhle, tamhle zrovna co je. Já potřebuji opravdu najít to dřevo, no. Protože toto je dost zásadní a základní věc. Aby se mohli pokračovat dál, nechce se mi generovat znovu mapa. To jenom hlína, co? Ah, to je špatný, to je špatný. Mhm. Mm Hlína plná, kraviček. Holky, povězte mi, je tu někde nějaký stromeček? Nebo není? Hele, listi. Dej mi sapling. Ješ? Nic. Ne. Vypadá, že na to fakt nebude mít štěstí. <gled> mm -hmm. Tak jako hezký, no. Svět plný kleje. Jo, já to nemůžu. O, oh, já to nemůžu. Jíst? Dobře, tak si dám jablíčko, no. <laughs> jo, už ani jablíčko nemůžu jíst, co? <laughs> no, jo, on se mu nechce to jíst, jasně, už tomu rozumím. <laughs> S takým odporem, já to jíst nebudu. Ne! <laughs> jasně, ok. Ach jo. Říkaj, co tamhle? Že, by, že, bych něco viděl? Ne, to je nějaká struktura, jasně. Mhm. Mm Ale tady je ten náš domeček. Aspoň, že jsme ho našli. Teda pravděpodobně je to on. Další orečka, super. Orečka jsou fajn, no, ovšem. A uhlí, paráda. Ovšem bez... Oh. Bez možnosti je vykopat, to není úplně ideální, no. No ok, já asi vylutu. Je tam je další budova. A našli jsme něco. A tamhle vzadu taky něco je, hele. Jo, jo, něco jsme našli. Ta. Je tam strom? Je... Nebo není? Co tam vidím? Já věřím, že tam je strom. Počkej, tohle nějaký větší domeček. Oh, Jo, nic tu není, ale tady je tady spousta dřeva, to je fajn. Kdyby náhodou. Tady je další, super, ale tam vypadá, že byl strom. Co máte tady? Ehm... Um. O, oh, čest Super, to nechci. Rotorn Flesh nechci, tady nic není. Fajn, ale ta česta se nám hodí. Aspoň nějaký... Stowlbund, aspoň nějaký... Soulbond, aha, aspoň nějaký základní Elmor ten se nám hodí, super. Fajn, a tamhle, co tam je? No tak, to nepřidává, nebo co, no tak to sněs, no. Wow, dobře, to bylo rychlý. Je tam, sto... jo, je tam strom, paráda, no tak konečně, já nevím, jak dlouho tady běhám a hledám strom. Hmm, možná to střihnu, nebo zrychlím, uvidíme. V každém případě máme konečně nějaký dřevo. Sice to není oak, ale budíš. Já chci nahoru, ale... Počkej, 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 kudy má já se tam dostanu? Tudy? Vypadá to tak, jo? Rychle nahoru, než mi dojde skákání. Už teď mám hlad, že nemůžu moc běhat, co? Ani skákat. Hop. Paráda. Tohle stromeček máme, super. A co je to tady to? Oh, to je nějaká silnice, jo. Hmm. OK. Fajn, ale my si můžeme pokácet strom. Super, počkej. Kde je? Lok, tady je lok. Akácie, jo jo. Super. A ah, Getting Wood, díky. Ještě by nám mohly padnout nějaký saplingy, co? To by nebylo úplně od věci. Tak, počkej, co tam je? Jo, díra. Tohle chci. Já už ladovím, pomoc. Já budu muset být poladit trochu ty krávy. Op. A tam byla pec. Myslím, že upect maso. Jo, tak to bude ještě úkol, úkol dnešního dne, než se vrhneme na výrobu nástrojů. Tak já půjdu trošku poladit krávy, třeba bych si udělat čestu. No tak když už máme dřevo, tak je to v pohodě. Tak šup. Ježiš, to je otrávný káce, tručně stromy. O, že můj. Tak, poslední. Já doufám, že nám saplingy nějaký spadnou. Fajn, tak krafťák. A my se nakonec můžeme udělat, co? Když už to dřevo tady máme. Doufám, že to půjde. Up. Yep. <těk> Kde byla ta kráva? Tamhle jsem ji slyšel. Respektuje viděl. Tady je. Holka, umřeš. Jo, domeček, super, tam se může zabydlet. let. Hmm, bych nerad přišel o ty saplingy, počkej. Když já to udělám. Já si... Asi tady teď udělám bedínku. Tak. No, to. Ej. Super, uděláme si bedínku, dáme si sem to maso. Respektive nějaký věci. Dobrý. Respektive nějaký věci, respektive všechny, kromě tohle. Tak. Tohle. Um, čerku si můžeme vzít, upečeme si maso. A vrátíme se pro saplingy, to je plán, to je plán, ne, doufám, že tam bude pec. Dej mi maso. Výborně. No, a bude. Ještě bychom si mohli udělat uh, tinker stoleček. Uh, já nemůžu běžet, pomoct. Ještě bychom si mohli udělat tinker stoleček, splnit ještě jeden quest. A myslím si, že pro dnešek by to bylo akorát. Běhali jsme tady trošku a pitomci, ale tak to se, z začátku, neříkej, že tam nebude pec. Ježiš, to je dům bez pece! Ale... hm... to nevykopu. Pomoc! Kolik mám toho dřeva u sebe? Žádný. Jež, doma ne, já umřu hladem. Můžu to sníst? Můžu, ale je to škoda. To mi přidává jenom jeden hunger bar. Čekaj, tak ještě tebe poladíme, když už jdu kolem. Díky. Hm, ten domeček s pecí byl až tamhle daleko. Ale tam je vlastně taky kobl, počkej, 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 tak to uděláme, to uděláme rozumně. Um, my si musíme rychle udělat krumpáč. My si musíme rychle udělat krumpáč a klasicky tady asi nepůjde. Takže, počkej, mám se teď udělat stinker s věcima, nebo se vrátíme k peci, ne, tak zelen k peci. Spadly nám nějaký saplingy nebo ne? Co? Spadl nám prd, že jo? Jde mi sapling. Nic? Jako vážně nic? Nic? To si děláš srandu, ne? Ne, nic. Ne, já už začínám hladovět. Adem, Adem, a je, a je čas, je čas jít si upéct maso. Naštěstí to není tak daleko. Ale já než tam dojdu... Uu, to Vypadá, že dneska ani nestihnem nástroje, co? Tak to nevadí, to by byl náplň příštího dílu hned na začátku. Nástroje a první questy. A to mě mrzí, že nespadl žádný sapling. To je špatný. Čekaj, najíme se a se tam ještě mrknout, než, než to dneska ukončíme. Tak, tak kde byla ta pec? Tady byla určitě, že jo, v tomhle baráku. Já si myslím. Nekecej, že ne. Jo, to je krav. Ježiš, to je krav. Si můžeme udělat týdle, jasně. Šup, šup. A jdem. Dej mi maso. Jedno maso, prosím. Jeden steak bych prosil. Naval stejka. OK. To přidávám tak málo, to si děláte s srandu. Tak ještě mi dej steak. 80%, no stejně to dává dost málo na to, že je to steak, ty To bude docela jako challenge tady přežít. 60% ne. To bude dost velká challenge tady přežít. Jako co mám jíst? To mě povězte, když nemůžu jíst steaky. No, no holka, já tě ani nebudu zabíjet, jako s tebou nic není. Hm. OK, já si myslím, že to pro dnešek stačí. Koukám, že tady asi brzo umřem hladem. Ale fajn. Já se tam ještě pak vrátím pro saplingy, podívám se, jestli nám nějaký nespadly. Při nejhorším bych si musel najít ještě další strom. V každém případě, já děkuji za vaši pozornost. Snad se to dneska aspoň trošku líbilo. Byť to nebylo. No, tam je ten domeček, ale tam tam nic není. Tam jsou jenom věci pro, uh, pro RF2. Tamhle vzadu. Uh, byť to nebylo úplně epické, ale hledali jsme nějaké zázemí tady co jsme trošku našli, první stromeček, první domeček, něco málo k jídlu, když to je právě brzo umřu hladem, fajn, já to nebudu obkecávat. Díky za vaši pozornost a já se na vás těším příště zase, ahoj!